jsem našla. A co já s tím? Jsi zkoumačka, tak to prozkoumej. Fajn. Obyčejný balván, odnes to. Fajn. My hledáme kouzelný kameny. No jo. Tohle je už obyčejný kámen. Já vím, byl jich 20 za týhle ten týden. Vadí. Přines další kámen. No jo. Se zkoumačka hledá to. Prohlížíš kameny, no. Další kámen. Tady. Stůj. Co je? Obyčejný. Ber ho. Teď už tu je poslední, co vykopali. Poslední, co vykopali. Poslední, co vykopali. To vypadá docela hezký. Míšo! Co se děje, Lily? Viděla jsem, jak tvoje pomocnice, Žovka, se nese takový modrý kámen. Máš ho? Ano, leží tady na stole. Wow, to není možný. Co není možný? A slez z toho stolu. Bacha na něj. Právě ho vykopali. Chápeš, že tenhle kámen je vzácnej? Vzácnej? A co je na něm zvláštního? Co asi plní přání? Fuj, je mi nějak zima. Přeju si oheň na zahřátí. Přeju si mít služky. Přeju si mít obr kouly. Halo, Lily. Co je? Zamyslela ses? Jo, s tímhle kamenem se dá udělat spoustu věcí. Co kdyby se nám vyzkoušeli? Já nevím, všechny kameny mají nějaká pravidla. Co je mi po pravidlech? Tak fajn. Přeju si... Zadrž! Co tady děláš? Jsem Víla. Chráním Pet Shopy. A proč? Já nepotřebuji zachránit. Proč jsi sem přišla? Chci ti říct, aby si to používala tenhle kámen. Aby jsi si nic nepřála. A proč jako? Mohlo by to dopadnout zle. A jak zle? To ti bohužel říct nemůžu. Pokud nebudu vědět, jak by to se mnou dopadlo, tak ho použiju. Dělej si, jak chceš. Kde je? Zmizla. Fajn. Přeju si služku. Kde seš? Lily. Musím jít vysvobodit. Ale jak? Fuj, kde to jsem? Kde se tu najednou objevily ty kameny? Jo, tak teď už to chápu. Vílo! Fuj, to se mě vylekala. Co, zavolala jsi mě snad, ne? Co potřebuješ? Co pak to nevidíš? Nevím, kde jsem, co se mnou bude, a ty se mě tady ptáš? Co potřebuju? Nemyslíš vážně? Hele, nekřič na mě. Já jsem tě varovala.
Řekni mi, kde jsem. Jsi v kouzelné zemi. A jak se odsaď dostanu? Bude ti muset zachránit tvá kamarádka. Prosím. Doufám, že je na cestě už. Neví, co má dělat. Taky víš poradit. Proč ne? Jsi zlá, Víla. Jednou jsem Pečpákovi poradila a dopadlo to taky blbě. Prostě tě musím vysvobodit, ať chceš nebo nechceš. Musíš čekat. To je vše. Tak budu čekat, co mi jiného zbývá. Neboj se, zachráním tě! Varuju tě. Co jsi zase ty? Vždycky mě vylekáš. To Lily také, ale varuju tě. Na cestě potkáš spoustu pečopák. Nebo pečopáky nějaké. Budou se chovat hodně, ale můžou být zlí. Pokud vkočíš na jejich plány, bude po záchraně a stane se katastrofa. No to jsi mi toho teda řekla! Co se tady stalo? Kde je moje? V klidu. Jdu jí zachránit. Kde je Lily? V nebezpečí. Počkej na mě! Takže první je tady to. Dám vám hádenku, pokud neuhádnete. Nepustím vás. My jdeme... Vím. Všechno vím. Jdete zachránit Lily. Co o ní víš? Ne, běž dál. Pokud neuhádnete tuto hádenku, nepustím vás dál. Povídej. Dobře. V noci to vychází, třpití se to na obloze. Co je to? My se na to poradíme. Dám vám na to minutu. Dobře. Může to být cokoliv. Já vím, ale co je ta správná odpověď? Nevím. Moc času vám nezbývá. Hvězdy? Ne, to bude konec. Řekněte, s čím jste nakonec přišli. Je to měsíc. Jak jste na to přišli? Jednoduše. Dobrá, můžete jít dál. Děkujeme. Díky, že jsi to řekla. Bez tebe by nás nepustila. Maličkost. To uděláme pro naši kamarádku. Aha. Ahoj. Co pak potřebujete? Jestli bys nás nezavedla, vím, kam chcete, pomůžu vám. Pojďte za mnou. Zdá se milá. Klamání může zklamat. Nejdu za ní. Pojď, nebo se k ní nikdy nedostanem. Dobře. Jak jsou na tom holky? Co to znamenalo? Tak budu muset ještě počkat. Kde tady to je? Ale kdy tady nic není? To jste si mysleli, že vám poradím cestu? Neměli jste mi věřit. Vy hlupáci. Teďkon si vás nechám v mé spíži. Zatím se mějte.
zamkla nás. Já jsem řekla, že ji nemáme důvěřovat. Ale vypadala mile, to uznej. Zdáním řekla nám. Já vím, to už jsi říkala, ale přemýšlím, jak se odsud dostaneme. To nevím. A my na to musíme přijít. A jak asi? Přijde na to. Kdo to je? Za tebou! Huh? To jsi zase ty? Já vím, že ty mě neznáš, jezevčíku. Kdo jste? Jsem dobrá víla a řeknu vám, že v tomto světě se dá kouzlit. I vy umíte kouzlit, takže můžete to použít. Dobře. Tak. A kdo bude první? Nikdo. Ho! Na to, jak nikdo? Počítej s tím, že nikdo bude. Já to použiju. Dobře. Co to je? Děkuju. Pojď, dělej! Už je to zase? Prosím, pomoc mi, co dělaj? Tu máš kámen, do kterého jsi zhlédla. Neboj, neublíží ti. Teďko ti v něm můžeš vidět, co tvé kámošky dělají. Děkuju! Myslím si, že už jsme všechny zlí překonali. Tak pojď, tudy. Dobře. Slyšíte mě? Tady jsem! Slyšíme! Kde seš? Napravo, běžte furt rovně! Dobře! Pojď! Snad najdou cestu. Lily! Lily! Jste to vážně vy? Teď se odsaď dostanem. Ale jak? Přece tudy. Děkujem. Děkujem. Děkuju ti. Moc jsi mi pomohla. Za málo. Jsme zase doma. Moc vám děkuju, že jste mě vysvobodili. Můžeme zase začít s prací. Ale chvilku se můžeme popovídat. Dobře. Vypadá to, že se už to baví. Málem jsem zapomněla na ten kámen. A teď už ho nikdy nikdo neuvidí. Doufám, že už nás tohle nikdy nepotká.